Thank you.
Bravo.
Thank you.
vesnické oblasti místní kultury a až po rodiče, až po kolegy učitele, kteří taky jsou jako pozorovatelé. Prostě tady člověk skutečně nemůže se cítit unaven, protože cítí, že ho nese ona tak velice silná. V letošním roce jenom pro informaci, protože to tady nezaznělo ani do programu, jsme to nějak dokázali. Jsme se vrátili k počtu nad 30, ano, měli jsme 31 přihlášených účastníků, takže jsem rád, že fyzické kurzy znova nabírají ty grády, které měli. I když samozřejmě nemůžu říct, že by pro nás lektory jako třeba 25 lidí bylo málo. To rozhodně nehrozí. No a samozřejmě, ale last not least, musím poděkovat jednak skromně vzadu sedícím kolegovi, Jendovi Drhovi, prosím tě. Paní Marie, děkuji.